three attempts. The wind, I mean, didn't give me power and stopped me on my runway, and I wasn't able to get the speed to be over the bar easily. So that's why I hit the bar every time when I fall, and that's a shame, but it's like that, it's sports. Maybe it's better for you that it happened here than in Rio. Yeah, of course, but it's better if it did not happen. So so at least I know that I will have a major championship in 1 month, and I'll do my best to that it will not be happen again, but at least for this time it's not so good for me, so I will have to deal with that. But now we just know that Renault is just the human, not robot. Yeah, of course. I'm not a robot, but that's sports, you know. Much luck in Rio. Thank you. No tak slyšeli jste reakce Renaulta Villeneuveho, který hovořil o tom, že to bylo hlavně vítr, který ho připravil o úspěch na této výšce, že ho brzdil v rozběhu, že pak to nebylo technicky tak dobré, že sice třeba výška tam byla, ale jak padal zpátky, tak srazil laťku. Samozřejmě lepší zde než v Riu, ale na druhou stranu chtěli i na této soutěži uspět. No a to přiznání bylo jasné, opravdu je to člověk a ne robot. Samozřejmě olympijské hry v Riu, to je pro Lavilleného ještě větší výzva. Tady už je připraveno finále na 3000 metrů steeplechase. Viděli jsme i dva francouzské spolufavority, protože tohle je mistr Evropy z roku 2014, Johan Koval, no a muž, který jako první proběhl cílem v Curychu, Mahiedine Mekhissi, je rovněž na startu. Myslím si, že společně teď budou bojovat. No, úvod byl docela složitý pro Abdullaha Bamusu, protože Abdullah Bamusa, který reprezentuje Itálii, tam byl přibržděn a společně s Arasem Kajou tam tu první překážku museli spíš přelézt, než přeskočit, přeběhnout. No, po Curychu si možná teď Mahiedine Mekhissi bude celý závod zpívat společně s Richardem Millerem, že už se nevysleče ani před lekárom, natož před diváky na stadionu, protože právě v Curychu oslavoval tím, že v cílové rovince sundal dres, mával s ním, tančil takový ten oslavný taneček Vive la Mahiedine a byl za to diskvalifikován. Vlastně byl diskvalifikován ne proto, že tančil, ale protože si sundal startovní číslo. Ano. To byl ten hlavní důvod. Je to takové Al Caponovské potrestání, ale Mekhissi si to určitě bude dobře pamatovat i do tohoto startu. A na druhou stranu, Mekhissi velmi sebevědomě prohlásil, mě úplně jedno, kdo dostal medaily. Všichni fanoušci atletiky vědí, že mistr Evropy jsem já. Tak mistr Evropy z roku 2014 je Johan Koval. Skutečně tak to je. Na startu je celkem 15 steeplerů, je tam Polák Kristian Zalewski, střední z toho curišského závodu, je tam Estonec Kaurki Visti, Krop Millet z Velké Británie. Ne, tak pardon, Kristian Zalewski nakonec nenastoupil na start. Je tam Abdullah Bamusa, reprezentující Itálii, je tam Abdelaziz Merzugi, Maročan ve španělských barvách, Araskaya, to je zase další z těch Keňanů, kteří našli své útočiště v Turecku. Johan Koval, o tom už byla řeč, Emil Blumberg ze Švédska, Sebastian Martos ze Španělska, Ole Hesselbjerg z Dánska, Jamel Khadbi, to je italský reprezentant, který už má třeba i maratonské zkušenosti, vzpomeňme na loňský pražský maraton, kde skončil na 7. místě, je tam Hakan Duvar, to je turecký reprezentant a je tam také Fernando Caro ze Španělska a Yuri Floriani z Itálie. Araskaya se zatím stará o tempo, 22-letý Amos Kibitok, který se loni v květnu přestěhoval do Turecka. Letos v červnu získal turecké občanství a Turecko
po příslušném vyjednávání s Keňskou federací dostalo od Keňské federace svolení k tomu, aby se zrychlil celý ten proces převodu Arase Kai, a tak od 4. července 2016 je Aras Kaya oficiálně podle Mezinárodní asociace atletických federací reprezentantem Turecka, takže to stihl na poslední chvíli. On se docela vybíral, kam vlastně půjde, protože Aras Kaya předtím, než se začal ucházet o turecké občanství, nějakou dobu koketoval s přestupem do ruských barev. Rusové mu nabízeli docela zajímavé finanční podmínky a vlastně Aras Kaya si to ruskou reprezentací rozmyslel až ve chvíli, kdy se nad ruskou atletickou reprezentací začala stahovat dopingová mračna. Takže se z Kazaně přesunul rychle právě do Turecka. Dokonce vlastně ještě v době, kdy usiloval o ruské občanství, stihl vybojovat ruské tituly na 5000 metrů v hale i venku. No ale Turecko nakonec jednak Kaju trochu přeplatilo. No a jednak právě ta hrozba, že by byl diskvalifikován z atletických soutěží společně s dalšími ruskými reprezentanty, způsobila, že si tedy Amos Kibitok změnil jméno na Arase Kaju. A teď běží jako turecký závodník. Je zajímavé udělat si statistiku, kolik tureckých reprezentantů se v Turecku opravdu narodilo. Nejsem si úplně 100% jist, jestli je to ta správná cesta. Je to třeba rozdíl, když se podíváme na závodníky, jako je například Mo Farah, který do Velké Británie přišel skutečně jako chlapec, jako utečenec, který moc neměl na výběr a své nové zemi se chce odděčit tím, že ji reprezentuje, že pro ní tedy získá úspěchy. Něco jiného je, když ve 22 letech nebo v 21 letech Aras Kaya rozmýšlí, jestli chce reprezentovat Rusko, nebo jestli chce reprezentovat Turecko, nebo jestli náhodou ještě se nenajde někdo, kdo by přihodil víc. Zatím se tedy Aras Kaya stará o tempo tohoto závodu. Nikdo jiný se dopředu nežene, za ním je tam Mechisi i Khadbi s malým odstupem Pan Koval. Ještě stále 800 metrů zbývá do cíle. Také Jamel Khadbi už má za sebou dopingový trest. Tenhle rodák z Maroka, který reprezentuje Itálii. Na mistrovství světa v roce 2009. Odevzdal pozitivní vzorek. A všichni jsou zvědaví na formu Mahirina Mechisiho, protože po tom svém skvělém roce 2013, kde dokonce útočil i na čas pod 8 minut, tam vlastně zaběhl v Saint-Denis evropský rekord 8:00:09. Přišel i ten skvělý rok 2014, ale pak operace achilovky a loňskou sezonu vlastně vynechal. Teď jde dopředu, za ním už je Johan Koval. Aras Kaya na třetím místě a na čtvrté pozici Jamel Khadbi. Mahyedin Mechisi zrychluje, letos startoval na diamantové lize v Rabatu a nedokončil závod. Potom vyhrál v Montbéliardu, nedokončil závod v Montreuil na 1500 metrů a stal se francouzským šampionem. Teď útočí a jde dopředu, na druhém místě teď Aras Kaya, na třetí Johan Koval a Mahyedin Mechisi
stále na prvním místě zvyšuje svůj náskok, který trošku zadrobil Araskaya. Koval měl sice čistší přechod přes překážku, ale Araskaya má víc sil a víc energie. Magyarin Mechisi si běží pro titul evropského šampiona po dvou letech. To tedy bude bez sundavání dresu, bez sundavání čísla, možná až za cílem, ale Magyarin Mechisi je zpátky jako evropský šampion 28-65, druhý Araskaya, třetí Juan Koval, na čtvrtém místě potom Sebastian Martos ze Španělska. Tady je Magyarin Mechisi, muž, který na olympijských hrách dokázal vždy vzdorovat keňské přesile, má doma dvě stříbrné medaile z olympijských her, dva bronzy z mistrovství světa. Je mistr Evropy na 1500, to v Curychu zvládl už bez sundavání dresu. Juan Koval tedy přidává další medaily do své sbírky. Tak uvidíme, jak Magyarin Mechisi zvládne svůj souboj s keňskou přesilou v olympijském Riu. Araskaya podtrhuje úspěch turecké výpravy, o který se tady postarali tři Keňané a jeden Kubánec. Jsem zvědav, jestli Mechisi skutečně dodrží to, co říkal, že ten rok, kdy nemohl závodit, kdy nemohl běhat, kdy se zotavoval po operaci achilovky, mu pomohl taky trošku dospět, že to možná působí zvláštně, že se to stalo až ve 30 letech, ale že se naučil pokoře, že bral ty své úspěchy tak nějak jako samozřejmost a najednou přišlo zranění, zdravotní problém, který málem ukončil jeho běžeckou kariéru. Ten rok 2015 pro něj byl skutečně hodně utrápený. Snažil se vrátit ještě v loňském roce. Dával na své stránky obrázky z toho, jak trénuje, jak běhá. Pak se ale zase ozvaly bolesti, znovu achilovka zlobila. Nakonec tedy Mechisi musel rok 2015 škrtnout. V roce 2016 ten začátek taky nebyl úplně stoprocentní, ale pod vedením Filipa Duponta se tenhle bezmála dvoumetrový chlapík, 190 cm měřící Magyarin Mechisi, znovu tedy vrací zatím jako evropský šampion. Uvidíme, zda se vrátí k olympijský medaili. Daphne Skiprsová. To byl taky zajímavý obrázek naprostého soustředění. Ženská stovka bude tím hlavním okamžikem pro všechny domácí fanoušky a uzavírá.